Krásně máme Justa, do čerta. To mám už načisto. Tak už tu vidno foťáku, jak dolů vás mal. Už mám načisto. Ale to zmení jasno. Že li blízky a mi lyžek padí. Stačí. To je čas úplný. Готово. Teraz je odhaňavo toto. Ja tu spozrime pred ním. Ale tamto je pravo, dole.